čas stišení, rozjímání na adventní, vánoční, postní a velikonoční dobu. Zamyšlení na sobotu po páté neděli postní. Evangelium podle Jana, 11. kapitola, 45. až 56. verš. Mnozí z Židů, kteří přišli k Marii a viděli, co Ježíš učinil, uvěřili v něho. Ale někteří z nich šli k farizeům a oznámili jim, co učinil. Velekněží a farizeové svolali radu a řekli, co si počneme, ten člověk činí mnohá znamení. Když proti němu nezakročíme, všichni v něj uvěří a přijdou Římané a odejmou nám toto svaté místo i národ. Jeden z nich, Kajfáš, velekně z toho roku jim řekl, vy ničemu nerozumíte. Nechápete, že je pro vás lépe, aby jeden člověk zemřel za lid, než aby zahynul celý národ. To však neřekl sám ze sebe, ale jako velekně z toho roku vyřkl proroctví, že Ježíš má zemřít za národ. A nejenom za národ, ale také proto, aby rozptýlené děti boží shromáždil v jedno. Od toho dne byli tedy smluveni, že ho zabijí. Proto Ježíš už nechodil veřejně mezi Židy, ale odešel odtud do kraje blízko pouště, do města jménem Efraim, a tam zůstal s učedníky. Bylo krátce před židovskými velikonocemi a mnozí z té krajiny přišli před svátky do Jeruzaléma, aby se očistili. Hledali Ježíše a jak stáli v chrámě, říkali si mezi sebou. Co myslíte? Přijde na svátky? Dnešnímu úryvku evangelia předchází příběh o vzkříšení Lazara, který byl již 4 dny v hrobě. Na mocný čin Pána Ježíše, zázrak, reagují svědci této události rozličně. Mnohé tato zkušenost s Pánem přesvědčila, uvěřili v něho, říká evangelista. Někteří, asi ti, kteří nebyli schopni vlastního úsudku, žádají vysvětlení od autority, velekněží. Ti nepopírají, že Pán vykonal zázrak, ale vidí v něm nebezpečí, na prvním místě pro sebe, ztrátu postavení. Velekněz Kajfáš vynesl rozsudek smrti nad Pánem v domnění, že zabrání jakékoliv změně. Chtěl, aby vše zůstalo při starém. Nezmařil však Boží záměr záchrany. Vynesl proroctví, jak říká evangelista, že Ježíš musí zemřít za národ. Dnešním zamyšlením nás provázel kněz Jan Lefelman, farnost Volině. Tento pořad vytvořilo pastorační středisko Biskupství Českobudějovické za finanční podpory spolku Most.